Pod chatou na Smíravě slavnostně otevřeli zrevitalizovaný úsek řeky Smědé. Byl tak odstraněn poslední úsek řeky, který bránil rybám ve volném průchodu. Bývalé vydlážděné lichoběžníkové koryto bylo rozebráno a dostalo zpět přírodě blízkou podobu. Vznikl zde takzvaný rybí přechod ve formě svažujících se tůněk, vytvořených balvany v korytě Bystřiny. Zachována musela být již dříve zbudovaná limnografická stanice, která měří průtok vody. I u ní byla provedena úprava, aby se přes schod dostaly ryby. Na úseku přibližně 60 metrů vzniklo 31 tůní, díky nimž se mohou ryby dostat proti proudu až na písčiny na jizersko-horských loukách, kde se mohou vytírat. Zároveň je to jeden ze způsobů, jak dosáhnout zpomalení odtoku vody z krajiny, snížení rizika povodní a zvýšení zásob vody. Samozřejmě je toto jen jedna z kapek v moři potřebných opatření, ale čím víc jich bude, tím dřív se dopracujeme k žádoucímu výsledku. V rámci slavnostního otevření byly symbolicky do řeky Smědé vypuštěny ryby. Šlo o siveny americké, kteří nahradili díky odolnosti vůči kyselé vodě klasické pstruhy potoční. Ti se ale už díky ekologickým opatřením hlavně na uhelných elektrárnách do toku navrací. A už teda musím říct, že už tady jsou. Návrh na revitalizaci padl v roce 2012. Následovaly nezbytné projektové přípravy a žádost o finanční prostředky z fondů EU. Ty se podařilo získat z operačního programu životního prostředí ve výši 4,1 milionu korun. Vlastní podíl ve výši 551 tisíc korun hradila nadace pro záchranu a obnovu Jizerských hor. V loňském září byla zahájena stavba díky tomu, že se všechny zúčastněné organizace, včetně ochranářů, majitelé pozemků Lesy České republiky, Povodí Labe a Český hydrometeorologický ústav dokázali domluvit a vzájemně si vyjít vstříc. Řeka Smědá pramení v jizersko-horských rašeliništích. U chaty Smědava se stékají její jednotlivé přítoky. Celková délka toku činí 51,9 km a plocha povodí je 331 km2. A nakonec se vlévá do Lužické Nisy.